olomouckých kohoutů Zdeněk Venera, který Skladaného velice dobře zná ze společného působení v Karlových Varech, kde na jaře 2009 získali spolu mistrovský titul. No a teď další bouřené vole na olomouckém zimním stadionu. Martin Vyrubalík bude dalším potrestaným. Olomouc má poměrně špatnou disciplínu. Vyrubalík sice protestuje, ale asi si je vědom svého prohřešku. 6 minut, 24 vteřiny do konce druhé části hry, další početní výhoda Třince. Zatím se ale ocelářům v této herní variantě nedaří, tak omlouvám se. Loučení na obou stranách. Vyrubalík a na hostující straně Erik Hrňa.